Dobrý den, jsem detektiv Čmuchal a v mém městě všichni dodržují zákony recyklace. Až na jedno. A teď přišel čas ho konečně odhalit. Vršek od plechovky. Zapáchá po spray. Určitě to byl on. Nejspíš šel tudy, směrem od obchodu. Budeš na stanici. Neudělal! Ano? Už ho máte? Dobrá, hned tam budu. Mám tu případ, jak si zahazoval odpadky. Tak mluv. No, zahádal jsem, podal jsem si plechovku, tak jsem si řekl, že ji uklidím. A pak? Ti dva chlapci se na ní vrhli a zavolali policii. No, dobře, to je prozatím vše. Děkuji vám. Tak jak to bylo? No, viděli jsme toho maníka, jak tady odhodil plechovku. Viděli jste ho i pouze u ní, anebo jste ho i viděli odhazovat? No, jenom u ní. Kde ležela ta plechovka? No, přesně tady. Pánové, vypadá to, že pan Pumpa je nevinný. To je vše. Teď pojedeme na stanici a se píšeme protokol. Zahodilo před chvílí. Už se blíží. Thank you.